Nazdar bazár, já jsem Muca a dneska to teda bude něco pro dětičky. Tak první, co tady mám, je takováhle albituška. Mě docela překvapuje, kolik lidí to vůbec... Takhle. Kolik lidí to vůbec nezná. Je to takováhle prostě krabice, stojí to asi 1400, koupíte v tom takovouhle tušku a... Teď se mi to nezapne. Vy to normálně zapnete. Tohle je stojánek jenom a v tom je prostě takováhle tuška, která prostě mluví. A teď k tomu se musí dokupovat takovýhle knížečky. Tady máme různý, tohle je pro Zuzu spíš, pro tu starší, hravé učení. Máte tam různý. Takhle jako, to se mi hrozně líbilo, že vy to tam vlastně jako přiložíte a ono vám... A ono vám to třeba... Tohle je v angličtině, já to vlastně musím ještě také zapnout. Vítej v knize Hravé učení. Jestli chceš vědět, jak kniha funguje, dotkni se znovu zástěra. A teď mi tady můžete takhle prostě ťukat, se musíte... A ono vám to bude říkat, co to je. A pak je tady různý, jako máte různý programy, různý úkoly třeba. V práci tráví nejvíc času v kuchyni. To je kuchař. A teď tady máte různě, takhle třeba spojujete. Jo, a takhle vám to prostě, tady máte různý typy, různé návody, tady je takhle třeba nádraží a nějaká cesta a on vás, on jim to jako ukazuje a teď je to třeba jim to dává jako hádanky, najdi tohle a oni tou albituškou na to musí naťukat a ono to, ta knížka prostě popsala jaký maký magnety prostě v sobě a díky tomu to vlastně funguje a jde to i v angličtině, jsem to zmáčkala a prostě si tam navolíte různý programy a dá se to prostě používat na více způsobů. No a pak tady je ještě druhá, to máme, těch knížek je prostě asi já nevím 20, jo, možná i víc, jo, fakt nevím. A pak tady statuje nejoblíbenější holek prakticky o perníkový chaloupce. A to je klasická pohádka o perníkový chaloupce. S tím, že já to zase zapnu. A buď vám to čte tu pohádku, jako vypráví, anebo vám to dává úkoly. Tady třeba, teď když to přiložím, tak tam je pejsek. Tady je sedlák a ono mi to třeba dá úkol, že se mě to různě ptá, najdi zajíčka, tak mi najdete zajíčka, tady označím zajíčka a mám správně jako splněno, to holky hrozně baví. A těch způsobů právě obtížnosti je víc druhů vlastně a pak tady mám ještě level, dostali holky taky k Vánocům a to je takováhle, takovýhle pucle k tomu. A je to teda, já nevím od kolika let, teda tady píšou, tady třeba u tohohle píšou 5 až 99 let a u těch knížek to tam nevidím teďkon, nevím. Tam máte různý značky, takže určitě se v tom vyznáte. Není tady napsáno od kolika let to je, ale u nás to má Kristýnka ve 3 letech, si s tím vyhraje úplně v pohodě, Zuza samozřejmě taky v 5. Takže myslím si, že od 2 let to knížka úplně v pohodě je, jak prostě děti vnímají, tak je to vhodný. A tady to je super v tom, že tohle je pucle teda. Opravdu to obsahuje pucle. A vy když to složíte, takhle vidíte, a vy když to složíte, tak pak z toho máte mapu, tady nakreslená. A zase se tam dává ta tuška na tu mapu a ukazuje vám to různý názvy těch zvířat, který některými ani neznáme s Honzou. A nebo se vás to ptá, najdi Atlantský oceán a tak. Takže to mi přijde hrozně super a pokud fakt chcete dát nějaký prostě luxusní dárek někomu, tak určitě doporučuji ty albi knížky. Akorát teda někdy je dobrý si to ošahat, když třeba nevíte, jestli toto vaše dítě bude bavit, kterýmu to chcete koupit. Musím říct, že holky se s tím taky hrály, bavila je ta chaloupka, ale třeba tohleto Zuzanka ani nechtěla otevřít zatím. Ale je zase pravda, že těch vánočních dárků bylo spousta a my oni to dostali k Vánocům a prostě na to neměli jakoby čas, řešíme spoustu jiných věcí. Teď mají dostali i Lego a nic jiného je jako nezajímá, takže je to taky tím, ale jinak teda doporučuji, podle mě to je úplně skvělá věc, hlavně to děti prostě učí, vzdělávají se a hrozně se o to teda jako prali, protože furt chtěli každá hádat a tak. A tak když už mluvím o tom Legu, tak první teda mám tady krabici
takovouhle klasik, tu vám určitě doporučuju. Tam jsou prakticky jenom základní kostičky v různých barvách. Jo, takže to určitě doporučuju. A je tady, to je vlastně pro starší děti. Ale já nevím, od kolika teda let to je, jestli to tady někde napsali. Že to je nevhodný pro děti od 0 do 3 let, píšou. Ale já teda musím říct, že Kristýnce nebyly 3, když to jsme s tím nějak začínali. A nemyslím si, že by v tom jako byl nějaký rozdíl, že prostě je třeba ty děti hlídat, ale jinak si myslím, že to je prostě na vás, jo. Vůbec já se těma věkovýma kategoriema moc jako neřídím, jo. A tady to je teda pro takový ty manuálně šikovnější děti. A ty kostičky jsou takhle veliký. A máte právě různý témata. Vždycky koupíte krabici, ale ta krabice se zdá hrozně jako velká. A ono v tom ve finále zase tak moc těch kostiček není, takže se nenechte obalamutit velikostí krabice, jo. A my jsme k tomu dopupovali ještě takovýhle destičky, aby se na tom právě holky mohly stavit, protože jinak ty obsahují třeba takovýhle ty destičky, což není vlastně vůbec moc velký a nedá se na tom třeba domeček nějak pořádně udělat. A jsou různý témata právě a my jsme holkám kupovali takovou horskou dráhu, jak vidíte, tady jsou k tomu dílky. Ona samozřejmě, každá ta krabice je nějakým tématem, takže má ty různé věci do toho tématu. A tady to je právě úplný základ a tam máte právě jenom ty kostičky, které jsou právě taky třeba na to potom stavět. Jo, vypadá ta kostička takhle, když to tady dobře uvidíte, jak je to velký. No a tady mám třeba nějaký kus, tohle je zase z nemocnice, tam jsme taky k jim kupovali nemocnice, takže tam mají jako prosklený budovy a tak. Ale samozřejmě oni to postaví a pak to stavíme to týden nebo pár dnů a oni to pak zbořejí. No a potom tady je ještě druhý Lego, to je pro ty menší a to se jmenuje Duplo. To je zase takhle velká, ta se dokupovaná zvlášť ta deska. Vidíte, ten rozdíl je docela veliký. K tomu jsou právě takovýhle kostičky. Mám to takhle, můžu srovnat. Jo. Základní a takovýhle. A koleje jsou tam takovýhle. Jo. A to holky, tak tady mám zrovna kus autíčka, bo traktor tohle je. A vlastně ty dílky, stačí 3 dílky a máte postavený traktor. Když to toho lega, kdybych stavila traktor, tak to má těch dílů třeba 10, 20, jo. A musím říct, že teda holky baví obojí. Zuzánku už začíná spíš bavit víc to pro ty větší, ale pořád si obě vyhrajou i s tím malým. A třeba podle mě investice pro děti kupovat Lego je úplně skvělý, protože můžete kupovat i malý pytlíčky, který stojí kolem 100, nebo koupíte velkou krabici, která stojí kolem 1000. Prostě je to na vás, co vyberete. A vlastně tady, i když máte 2 třeba stejné série, tak to vůbec nevadí a přijde mi to prostě super dárek, protože ty děti jsou kreativní, můžou se u toho učit barvy, počítat, prostě přijde mi to prostě super věc pro děti a vydrží si s tím hrát docela dlouho, když jim právě dáte nějaký impuls k tomu, jak to třeba vylepšit a tak. Nemusíte kupovat tematický pro holky, my máme holky, takže my kupujeme takové ty věci, kde jsou růžové kostičky a tak, ale samozřejmě pro kluky si tam můžete vybrat různé koleje a traktory a různé takovéhle věci, auta a tak, jo. Takže určitě to není všechno jako pro jeden typ a dnešní video není jenom pro holky, jo. Nebojte se toho. Tak další věc, kterou tady mám, jsou takovéhle korálky. To je teďkon hit docela u nás ve školce i tak jako v okolí, co mají takhle děti. A to jsou takhle, prostě obyčejní korálky. Takhle vyndám, jestli to uvidíte, plastový. A jsou to takový válečky. Jste to viděli. Takovýhle. A ty válečky, k ním se, tohle to teda je kupovaná krabice, ale prodává se to i v pytlíkách. A ta krabice je teda super. A tam je teda 10 000 korálků a fakt to vystačí na hrozně dlouho, takže stačí fakt koupit i menší pytlíček. Když máte třeba jedno dítě a nechcete si s ním moc hrát s ním, tak vám stačí prostě fakt čtvrtina i míň. A k tomu jsou takovýhle destičky. My teda jsme kupovali, já jsem teda původně, když jsem s tím začala, tak jsem holkám kupovala takhle velký destičky a byla to hrozná hloupost. Ještě mají ještě takhle velký. Protože tyhle ty velké destičky jsou fakt na strašně dlouho to skládat a stavět. A vy vlastně ty korálky strkáte do těch destiček a děláte z toho různé tvary a obrázky a tak.
A pak jsme teda dokupovali teďkon úplně nově tyhle ty malinký. A ty už jsou super, že jsou úplně akorát pro holky. A teď vy to vlastně na to nastrkáte. Vám to ukážu. A buď to můžete do nějakého tvaru vyrobit, mi to tam spadlo. A nebo si prostě jenom oblepíte tu destičku. Já bych vám ukázala hotové výrobky, ale bohužel holky si všechny výrobky odnesly k babičce. A jsou teď u babičky, a takže mám smůlu a nemám vám to jak ukázat. Ale možná vám dotočím někde tady prostřih, aby se to viděli aspoň, co se z toho všechno dá udělat. No a teď tak prostě uděláte nějaký takovýhle patvár, holky si to většinou vyplňují, nebo z toho děláme různý srdíčka. No a vy to potom jenom dáte na to pečící papír a trošku to zažhelíte a oni vlastně se spečou tím horkem a máte z toho pak ty, vy to vyloupnete a máte z toho vlastně, můžete z toho mít jako podložku pod čaj nebo prostě na cokoliv. Oni ty korálky vydrží docela dost tepla, takže se nemusíte bát, že by se vám to rozteklo pod tím čajem. To vůbec ne. Fakt to trvá i na tu žehličku, než se to rozpeče, tak to chvilku fakt trvá. No a takhle právě máte tyhle ty menší, ty určitě doporučuju, ale takovýhle různý tvary, mají i třeba tematicky, že si koupíte princeznu a tam je tvar princezny a různý ty barvy. No a tady vidíte vlastně, jak vypadají ty věci, co z toho se dají vyrobit. A tady je nakreslený obrázek, jak se to tady nažehluje a zažehluje a dělá. No, pak podle mě je to hrozně hezký, holky to strašně baví. Už jsem jim teda spoustu věcí takhle vyrobila i já, koníka mořskýho a Honza nějaký ty tematický k jeho hrám věci. A je to fakt podle mě úplně super. A když to máte ještě takhle tu krabičku, tak je to dobrý, že se vám to tam takhle krásně dá naskládat. A samozřejmě máte různý korálky, tyhle ty jsou teda matný, ale máme i třpitivý samozřejmě. Takže to mi přijde taky úplně super dárek a tohle hlavně není tak drahý. Ta krabice stála, myslím, že 300 nebo 400 a tyhle ty zvlášť stojí kolem 70 korun, že to není fakt tak hrozný. A tohle to jsem vám ještě neukázala, tohle je docela dobrý v tom, že když chcete skládat něco velkého, tak tady ty se do sebe dají za cvakát jakoby a máte z toho větší plochu. To je takový pro dospělý spíš. Ale fakt jsme si docela vyhráli i jako my s Honzou, musím říct, jako dobrý. Takže to určitě doporučuji. A pro kluky i pro holky úplně super dárek. Tak, další věc, co tady mám. Tohle holky taky děsně baví. Já bohužel nemůžu najít tu krabičku. To dostali od mojí mamky. Myslím, že k svátku. Původně teda takovýhle magnetický kuličky. Jsou i různý takový hry, které jsme ještě nekoupili, ale do budoucna bych jim je chtěla koupit. Jmenuje se to Geomag, myslím, že ta stavebnice. Ale tohle to jsou teda obyčejné jenom kuličky, z kterých se dá něco skládat. My nejsou dvoubarevný, my je máme jako modrý. Jenomže ona, Kristýnka, si s tím fakt furt hraje. To jí fakt snad nejvíc vydrželo tohle. A tím, jak si s tím furt hraje, tak oni se vyloupávají ty barvy. Takže když bych vám mohla doporučit, kupte si nějaký stříbrný, který se prostě není taková pravděpodobnost, že se vám to bude vyloupávat. Protože ona totiž ta modrá, když se loupe, tak to máte všude kousky toho plastu. Jo? A mě to hrozně rozčuluje, že to musím furt luxovat. Takže ono se to jako loupe jak lak na nechty to vypadá. Jo? Jinak je to teda takováhle krabička, je to tak malá krabička. Takhle je obal. A dají se právě z toho vyrábět různé blbosti. Jo? A píšou tady od 14 let, ale jako mně přijde, že to je úplně super právě naopak pro tyhle malé děti, který nepolikají samozřejmě kuličky a nestrkají to všude. Ale Kristýnka si s tím fakt strašně hraje. Vyrábí z toho Zuzanka náramky, korálky, srdíčka z toho dělají, kuličky. Jo, fakt super, super věc. Růličku třeba Zuzanka umí udělat, jo. To je fakt super. A tahle ta kostka stojí asi 200, tuším. Takže podle mě to není vůbec drahý a je to super dárek. No a blížíme se ke konci. Mám tady předposlední věc. A to jsem vám chtěla ukázat jenom takovýhle omalovánky. Samozřejmě zase jsou různý témata. Nemusí to být vůbec holčičí téma. A je to taky k tématu, v jakým a kategorii věkový, jaký máte to dítě, nebo jaký mu to chcete koupit. Takže to nemusí být takhle jednoduchý, jo. My teda máme tyhle cty, už máme teda několikátý, stojí kolem 60 korun. A jsou to prostě, tady mají z druhé strany nakreslený, no zrovna, jaký mají princezny a Dory a Mickeyho auta a Frozen. A je to prostě na tom, na bázi toho, že ty, to jsou vlastně takový barevený
barvy, jako čupky barevní. A vy vlastně, ty děti mají obyčejný štětec s vodou a vlastně malujou tím, nemusí k tomu mít ty vodovky. A vlastně jak zabarvějí, nebo za namočejí ty tubky, tak oni se vlastně rozpustí ta barva v nich a obarví to vlastně tu část. Takže potom, než to vypadá třeba takhle, a pak když to máte vybarvený, tak je to tady vidět, že to je takhle zamatlaný. Tohle je zrovna Kristinky a Kristinka jako matlá, takže prostě matlá, jo. A jinak je to baví pořád a přijde mi to taky docela dobrý tip na dárek. A děti si s tím fakt docela zabavějí a když jste u nich a nutíte je tu trpělivost, aby to dělali jako postupně a ne takhle, ale malovali ty určitý úseky, tak si myslím, že to je úplně super. No a poslední věc, kterou tady mám, to je, já už jsem teda tohle video, tohle, jedno video už takový podobný točila a modelínu jsem tam už měla a to je teda modelína Playdoh. My jsme měli teda těch modelín víc a musím říct, že ze všech těch druhů, co jsme měli, protože u nás jsou holky jsou maniaci modelínoví, ty fakt s tím u toho vydrželi hrozně moc a měli jsme toho strašně moc, těch sát a já už jsem i něco dala sekře, protože si s tím nehráli a měli jsme toho fakt hodně. A to nejvíce nám prostě osvědčila tato klasická modelína, jsou prodávají různý sady nebo pokusek za 40 menší, za 70 větší a různý barvy právě, to je úplně super. A tato modelína je skvělá v tom, že ona je měkká, takže to není klasická modelína. Já už jsem zkoušela i modurit, prostě i klasickou modelínu, ale tohle je prostě dobrý v tom, že tyhle ty menší děti to zmáčknou, protože to je dostatečně měkký. A je to i takový jako tuhý, takový kompatibilní jsem chtěla říct. Prostě super v tom, že se vám to nikde nelepí. Samozřejmě to nesmíte dát do koberce, protože z toho to nesundáte. Vysychá to, to je taky pravda, ale když do toho dáte maličko vody, tak ta modelína se zase jako obnoví a vydrží to, když to nenecháte úplně vyloženě jako vyschnout, že to je jak kámen, jo. Ale tak jako opravdu myslím, že fakt teda na tomhle nevidím žádný negativum. Jediný teda co, že když to potom začne trošku vysychat, tak to trošičku se drolí a to je hrozně na prd. Takže vy furt musíte hlídat, aby byla správná ta měkost a vlhkost. Ale to je fakt jediný. Je toho docela dost. Krásně se to jako ze všeho sundá, když to není koberec teda. A jsou k tomu právě různý takovýhle sady. My teda máme tenhle dort, ten jediný nám zůstal. Ještě takový jako pár věcí a různých vykrajovátka, formičky, obyčejný, kupovala jsem v Tesku třeba obyčejný vykrajovátka a váleček a to holky baví úplně nejvíc. Tohleto a pak tyhle ty, že vykroje jako dělají cukrový prostě, tak to je baví úplně nejvíc. A máte tam různý věci, tady třeba vidíte, že takhle se teda vyrobí. Různě tady máte formičky, takový, že jakoby to na to připlácnete a vyrobíte tam různý věci, třeba takhle vám to můžu ukázat, třeba teď jsem vyrobila, takhle to utrhnu, zmrzlinu, jo, a spoustu takovýchhle věcí, dá se s tím hrozně vyhrát, tohle je skládací, tady se to zmáčkne a udělám tam takhle, jakoby ten dort. Takhle to zmáčknu. Tak, teď se to tak přimáčkne, tady se to odsvakne a jakoby vyrobím dortík. Jo, takže úplně super věc, podle mě. Můžete samozřejmě, nemusíte mít vůbec nic a můžete samozřejmě z toho udělat třeba sněhuláka dětem. A dobrý je taky v tom, že ono, když to necháte, chcete to schválně zaschnout, tak z toho můžete udělat i různé jako blbosti. Třeba holkám jsem k tomu dělala nádobičko do kuchyňky nebo třeba do domečku na panenky, aby měly panenky příbor a talířky. Tak jsem třeba z toho to vymodelovala a pak jsme to nechali zaschnout a holky to normálně si s tím můžou hrát, protože se to pak chová jako, já nevím, plást, taková divná hmota prostě, jo. Takže to mi přijde taky super tip a já doufám, že jste si z toho něco vybrali. Dejte mi vidět dolů do komentáře, co je třeba podle vás nejlepší takový tip na dárek pro děti, nebo co mají vaše děti nejradši, co se vám líbí, co se vám nelíbí. Ráda si to přečtu a já se budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se moc hezky, zase někdy. Pa, pa.